Co je to Sulc? Sulc? Já znám jednoho pána, ten se jmenoval Sulc, on prodával psy. A pak je ještě takový Sulc, to je takový výborný, to je jakýsi materiál, který nám spojuje různé části vepřového prasete do krásného tělesa, jmenující se ho tlačenka. Co pak je to Sulc? Sulc? To se v první třídě neučíme, ale já to vím úplně přesně. To vám můžu říct úplně přesně. Sulc, to je jaký tlustý maso, ne? A jak se jmenoval pes paní Kadrunškové? Děkuji za odpověď. Kolik měsíců má přestupný rok? 12. Správně. Může Španěl vylézt na Eiffelovu věž? Ne. Proč? Nevím. Co je to Sulc? Medvěd? Taky Sumec? Může být. Sumec. Kdo je Petr Bajza? Zpěvák. Zpěvák. Takový známý popovej, že jo? Kdo je to Petr Bajza? Kdo? Petr Bajza. Petr Bajza, to je z nějaké pohádky nebo z nějakého... Princezna Zemlejna. Výborně. Může Španěl vylézt na Eiffelovu věž? Ne. Správně, a proč? Protože nejsou v tom městě, kde je ta Eiffelová věž. Výborně. A jak se jmenoval pes paní Kadrnoškové? Pes paní Kadrnoškové? Ne, to nebyla Dášenka, to nebyl ani Alí. Alík! Alík, Takže, Honziku, žerou lidi medvědi tučňáky? No jistě. Jo? Ano. Má je běžně k snídaní, k obědu, večeři, že? No, a i na svačinu. A jako nevadí, že jedni jsou na severním polu a druzí na jižním? Ne, oni si vždycky skáčou z jednoho místa na druhý. Jo, oni se tak přeskočí, jo. Poslední otázka, kolik kopit má lichokopitník? Výborně, správně, děkuji vám. Co je to Sulc? Sulc, no vím, co to je, ale radši bych to nepopisoval. Myslím, že by to nebylo vysílatelné, jo? No. Dobře, tak jo. A kolik kopit má lichokopitník? Žen. Tak, Dominiku, prosím tě, žerou lední medvědi tučňáky? Jo. Jo? A jako nevadí, že jedni jsou na severním a druzí na jižním polu? Aha. Fazečka, kolik kopit má lichokopitník? 4. Správně, děkuji. Tak a teď může Španěl vylézt na Eiffelovu věž? Ne. Jo. Ne. Tak se domluvte. Tak už máme výsledek? Ne. A proč pak? Protože Eiffelovka je v Londýně. Dobře, děkuji vám. A přestupný rok. Jo? Těžká otázka. To je otázka. Já jsem nebyl dlouho ve škole, takže takovou otázku nedokážu zodpovědět. Kdo pak je to Petr Bajza? Petr Bajza. Petr Bajza je známý umělecký impresionistický malíř. Jak se jmenoval pes paní Kadrnoškové? To jsou otázky. Byl takový veliký, nosil soudek. Fík. Správně. Může Španěl vylézt na Eiffelovu věž? Ne. A proč pak? Protože je v Paříži. Dobře. Takže poslední, nebudu tě trápit. Kolik kopit má lichokopitník? 3. Rýchlo, počkej, ne. Tři. Tak, Kubo, prosím tě, žerou lední medvědi tučňáky? Ne. Proč? Jsou zvířata. Zvířata se nežerou navzájem? Tak mají se rádi. Mají se rádi, Tak taková lehčí teď. Jak se jmenoval pes paní Kadrnoškové? Počkej, říkal jsi lehčí. No? Mně to lehčí nepřijde. Neznáš paní Kadrnoškovou? Ne. Ale no tak, Macha Šebestová. A jo.
No jo, no to bylo fík. Správně. Fík, ano. Fík. Fak? Přesně, přesně fík, ano. Co je to sulc? Jak? Sulc. Zvíře? Zvíře, takový chlupatý. Žerou lidi medvědi tučňáky? Jo. Jo. Nevadí, že jedni jsou na severním, ne, a jedni na jižním, ne, polu. Nevadí to, dobře. Co je to papežská stolice? To je nějaká papežová židla. Papežová židla, dobře. A poslední lehonka otázka. Kolik kopyt má lichokopytník? Tři. Jedno. Já nevím. Ne, já nevím. A kdo pak je to Petr Bajza? Petr Bajza, ten bývá často v televizi. To jo, to je pravda, ale kdo to je? A je to nějaký sportovec? Kolik měsíců má přestupný rok? Čtyři. To by šlo. Ale určitě budeš vědět, kolik kopyt má lichokopytník. No, má jich... Že to licho. Lichokopytník, no, takže kolik? Tak tři. Tři. Může Španěl vylézt na Eiffelovu věž? Ne. Nemůže, a proč pak? Ježišmarja, protože ježišmarja. To nevím teď. Co dělá vítr, když nefouká? Stojí. Co je to turkyně? To je jako ženská z Turecka. Z Turecka. Kolik kopyt má lichokopytník? Proč mi děláte blbce? No, kolik kopyt má lichokopytník? Ne, na tohle to odmítám odpovídat, to je tak primitivní otázka, že se nehodí, abych na ně odpověděl. Tak vám děkuji za rozhovor. Prosím. Tak, co je to hemenex? Sýr. Sýr, správně. No. Tak, Lení, žerou lední medvědi tučňáky? Jo. Jo? Je to jejich oblíbená potrava. Jo. Víte, co je to hemenex? Sýr. Sýr? Hm. No, co budeš mít oblečeno, když budeš mít Evino roucho? Tak nevím, nějaký tři čtvrťáky. A triko na to. Jo. Právě jsem udělal anketu u dětí. Ano. A chtěl bych vědět, jak je na tom náš personál. Takže můžete mi prosím vás odpovědět pár kratoučkých, leholinkých otázek? No. Takže například, co dělá vítr, když nefouká? No, je schovaný ve svým království. Ve svým království? A kde to je? Na Větrný hoře. Ano, na Větrný hoře. Jo, na Větrný hoře, no. Akorát Leničko przně nahlas, jo? Víš, on to tady bere i ty ruchy kolem, aby tě rodiče slyšeli, až jim to budou. Dobře, budu mluvit nahlas. No, toto je blbá otázka tady pro kuchyň, že jo, ale co je to hemenex? Hemenex je takové výborné jídlo, skládající se z vajíček, z šunky, můžeme to osolit, opečit, tam může být cokoliv. Posypat sýrem, podává se s kečupem a s chlebem. No dobrý, už mě tečou sliny. Tak něco jiného, z jiného soudku. Co pak je to papežská stolice? Papežská stolice? No. To je podle mě papežský trůn. Papežský trůn. Já myslím, že to je, přímo to není ten trůn, ale že to je ten úřad. A nebo to, co z něj vypadlo. Na No, takže chlapi, co si Lenka obleče, když si vezme na sebe Evino roucho? Evino roucho? Nic. No, podle toho, jestli používá žiletky, anebo ne. Používám takový růžový. Takže já bych řekl, že vůbec nic. Vůbec nic. Komu se dává vavřínový věnec? Vavřínový věnec se dává většinou vítězi. A nebo ho měli ti Cezáři, ano. Co je to turkyň? Turkyň vím, já to vím, to je řepa. Jo? To je řepa. Jak dělají digitální hodiny? Tik-tak nedělají. A poslední otázečka. Co má velbloud v hrbech? Hrbech? Vodu. Vodu. Vodu tam nemá. Tam vodu nemá. Tak tam má tuk. Tam má tukový zásoby. Tak, přesně, má tam tukový zásoby.